Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu Plujeme proti a nebudeme na nic čekat, hned začneme naproti proudu Parlamentních listů. Článkem, který vyšel dnes a jehož titulek zní Krize, nekrize, na válčení bude vždycky peněz dost. V severním Atlantiku se to mele. Co na to nacvičovalo během epidemie? Noční můra a hlubinných ponorek. Překopne Putin v moři internet? Jevgenij Fedorov komentuje reakce generálního tajemníka NATO a amerických jestřábů nagradující sílu spojených vojenských flotil Ruska a Číny ve světových oceánech. Generální tajemník NATO si v rozhovoru pro mediální agenturu Redactions Netzwerk Deutschland, postěžoval na zvýšenou aktivitu ponorkové flotily Ruska v severním Atlantiku. Tato prohlášení zazněla spolu se znepokojením ohledně rozmístění řízených střel Novátor 9M729 v Kaliningradu, kde tvoří součást mobilních komplexů Iskander-M. Podle Jense Stoltenberga mohou tyto střely snadno zasáhnout evropská hlavní města. Mohou být vybaveny jadernou hlavicí a představují tudíž pro NATO bezprecedentní hrozbu. Současně si generální tajemník uvědomuje, že nyní pouhé, jednoduché sečítání raket nepřítele nedává smysl. Metody vedení války procházejí zásadními změnami. Nyní se Stoltenbergovy výroky o potřebě dialogu zaměřeného na nové odzbrojení a nikoli na závody ve zbrojení stávají závazné. Navíc jako alarmující novinku lze chápat neochotu prezidenta Putina dát alespoň chvilku oddechu Západu v období boje proti koronaviru. Podtitulek Strašák ruské hrozby. Tato slova pronesená během interview mohou být interpretována různými způsoby, ale je zřejmé, že Rusko je obviňováno rovněž ze samotné pandemie. Za zmínku stojí také styl, jakým RND vedlo rozhovor se Stoltenbergem. Zdálo by se, že demokratické hodnoty, zejména v oblasti svobody slova, by měly uvolnit ruce německým novinářům a umožnit jim, aby se na danou problematiku dívali z různých hledisek. To se však nestalo a Čína i Rusko byly v tomto dialogu pro Evropskou unii téměř nepřáteli číslo jedna. Proč se například nezeptali pana Stoltenberga, proč je tak nutné provádět cvičení Baltops 2020 a Dynamic Mongoose 2020 uprostřed pandemie? Takovéto rozsáhlé manévry na vlastních hranicích odčerpávají Rusku mnoho zdrojů a pozornosti, které by mohly být věnovány boji proti koronaviru. Předpojaté mínění redaktora v interview je očividně také znakem oné slovutné svobody slova na Západě. Jedním z důvodů zvláštní pozornosti NATO k Rusku v posledním čase byla rozsáhlá cvičení podmořské flotily, která se konala na konci roku 2019. Stejně jako kterékoliv vojenské manévry měla tato cvičení jednak prokázat sílu a schopnosti ruské ponorkové flotily a jednak vypracovat koordinaci v podmínkách blízkých boji. The Wall Street Journal byl jedním z prvních, kdo podrobně zanalyzoval aktivity nejméně 10 ponorek v bezprostřední blízkosti námořní flotily NATO. Zde se americkým novinářům hodila nedávná slova velitele severní flotily viceadmirála Alexandra Mojsejeva. V loňském roce naše víceúčelové ponorky dokončily řadu úkolů s hlubokým ponorem v různých oblastech neutrálních vod Norského moře. Ponorky severní flotily úspěšně operovaly v Atlantiku a severním ledovém oceánu.
Manévry ponorek pokračují a rozbíhají se do rozsáhlých akvatorií, poznamenává velení NATO. Od konce loňského roku stále častěji zaznívá ze západních zemí rétorika o bezprecedentním ruském v uvozovkách podmořském cvičení. Od časů studené války údajně nic takového neviděli. Podtitulek: Z čeho mají strach? Země NATO dlouho žily ve svých severoatlantických vodách, které mají strategický význam v podmínkách jakéhosi vojenského vakua. Situace se ale postupem času mění. Faersko-islandská protiponorková linie se podle názoru Američanů stává jedním z cílů ruské ponorkové flotily. Když v říjnu loňského roku norská radiolokační korporace NRK sledovala vyplutí 8 ruských ponorek ze základny na poloostrově Kola, přímo označila Rusko za agresora. Norové získali dojem, že se vše neodehrálo v mezích pouhého cvičení, ale šlo o v uvozovkách vojenskou operaci s cílem prolomit protiponorkovou linii. Norská rozvědka sdělila NRK, že touto operací chce Rusko ukázat Spojeným státům svou schopnost ohrozit východní pobřeží USA za pomoci rozvinutého obranného systému, který umožňuje strategickým ponorkám odpalovat balistické střely na americké cíle. V takovýchto kategoriích tehdy země NATO uvažovaly. V té době opravdu dvě ponorky třídy 945A Condor s názvy Nižní Novgorod a Pskov provedly hlubinný ponor ve vodách Norského moře. Tyto ponorky, přezdívané podvodní stíhačky, jsou nejen tiché, takže jsou schopné překonat Sound Surveillance System protiponorkové linie, ale jsou také vyzbrojeny novou hlubinou technologií. Námořní velení NATO má proto velké obavy o podmořské kabely spojující USA a Evropu informačními kanály. Podle odborníků z výše uvedené RND by zničení těchto kabelů, na nichž závisí téměř veškerý internet a biliony dolarů obchodu, mohlo být součástí hybridní války, kterou má Rusko údajně ve své oblibě. Podle hodnocení odborníků je to důvod, proč Američané v současné době vyvíjejí mobilní protiponorkový sledovací systém Affordable Mobile Anti-Submarine Warfare Surveillance System AMAS. Tento mobilní systém posílí SOSUS na faersko-islandské obranné linii a přinese množství sonarových bojí rozptýlených ve vodách severního Atlantiku. Ale je tu ještě další část řešení. Flotila NATO zvyšuje v severním Atlantiku počet hlídkových lodí. Společná námořní moc Ruska a Číny se již blíží síle amerického námořnictva. Američtí námořní důstojníci od poslední doby považují své východní pobřeží a Atlantik za méně bezpečné, zejména pokud jde o gradující výzbroj ponorek třídy Borej s hypersonickými raketami Zircon. Evropští a američtí novináři, co by klasičtí lovci kachen, v uvozovkách kachen, už nyní straší veřejnost faktickou absencí adekvátní odpovědi na podobnou ruskou hrozbu. A lidé jim věří a bojí se. Jako důkaz jsou předkládány obrázky činnosti ruských a čínských loďstev ve světových oceánech. Pentagon k žádosti o navýšení peněz ze státního rozpočtu na rok 2021 připojil barevnou prezentaci výskytu ruskočínských námořních sil po celém světě se slovy.
naši protivníci na globální aréně pokračují v budování svých námořních sil a v rozšiřování oblastí svého působení a vzájemné spolupráce. Musíme se mnohem mocněji bránit před sílícími námořními nepřáteli, kteří brzy zpochybní naši ekonomickou bezpečnost a náš způsob života vůbec. Z obrázku není zcela jasné, za jaké období je vyznačena aktivita námořních flotil Ruska a Číny, ale přítomnost jejich vojenských sil ve všech strategicky důležitých vodách je nepochybná. Podtitulek: Mise globální síly. Jestliže Evropa pouze posiluje hlídkování v oblasti ruských aktivit pro uklidnění veřejnosti, potom Američané jsou připraveni na symetrickou odpověď. Do popředí se dostává demonstrace možnosti použití jaderných zbraní. Vojenský program USA nese i odpovídající název – Mise globální síly. Nositeli globální síly jsou strategické bombardéry B-52H, které létají nad Atlantikem a v blízkosti Kaliningradské oblasti. Testy balistických raket Trident II z února tohoto roku vypálené z ponorky USS Maine třídy Ohio se také staly součástí programu v uvozovkách vystřízlivění Ruska. Hegemon NATO nemá viditelně v úmyslu naslouchat slovům Jense Stoltenberga o potřebě vypracování nových konceptů všeobecného odzbrojení. Tak já si na rozdíl od autora článku myslím, že NATO skutečně ztrácí dech, protože dech ztrácí i USA, americké státní elity. Nicméně stále ještě mají potenciál na to, aby vyvolali nějaký lokální konflikt. Domnívám se a doufám, že v globálním měřítku už není NATO, nebo tedy US Army, schopná delší dobu vést nějaký útok nebo něco podobného, ale samozřejmě ty jaderné zbraně všechno mění a to nebezpečí je stále velké, dokud nebudou od moci odstaveni blázni, kteří si myslí, že by přežili v nějakých bunkrech jadernou katastrofu, tak asi úplný 100% klid mít nebudeme. A teď tady mám jednu novinku z dnešní Nové republiky a to je tedy počteníčko, vážení přátelé. To je neskutečné. Evropská unie nám de facto chce zabránit v naší potravinové soběstačnosti. Další důvod, proč vystoupit z EU. Článek napsal Radim Fiala a je převzat z Europortálu. To je neskutečné. Evropská unie nám de facto chce zabránit v naší potravinové soběstačnosti. Další důvod, proč vystoupit z EU. Evropská komise podle nového prezidenta Agrární komory informovala Česko, že návrh zákona, který podporuje i hnutí SPD, na to, aby v obchodech bylo určité množství českých potravin, je v rozporu s jednotným evropským trhem. Opět vidíme, že Evropská unie z nás chce mít svou kolonii, kam může dovážet své potraviny horší kvality. EU nepomáhá, ale škodí. Čím dříve se z ní dostaneme, tím lépe. Návrh, který leží ve sněmovně, předpokládá, že v řetězce by museli nabízet od příštího roku 55% českých potravin s ročním nárůstem po 5% bodech až na 85%. Samozřejmě, že o konkrétních parametrech lze ještě diskutovat, ale cesta soběstačnosti naší země je správná a musíme ji vybojovat i navzdory EU. Ovoce a zelenina jsou už u nás tak drahé, že se svými vysokými cenami dohnali i tak drahou Belgii.
Vyplývá to z výzkumu ČT24. V některých komoditách jsou ceny v České republice dokonce i vyšší než v Belgii, ale mzdy jsou v Belgii 2,5krát vyšší. Evropská unie zničila naše zemědělství a proto jsou u nás předražené potraviny. Hnutí SPD podporuje protekci českých zemědělců a naši potravinovou soběstačnost. Například v obchodě na pražském Barrandově stál kilogram červené papriky 80 korun, půl kila balených rajčat v akci 30 korun, půl kila hroznového vína stál 70 korun a půl kilo citronů bylo za 40 korun. Redaktoři udělali stejný nákup ve stejném řetězci, tentokrát ale v Belgii, v zemi, která i statisticky vychází jako jedna z nejdražších zemí v Evropě. Podle 2 roky starého průzkumu místního ministerstva financí je právě Belgie o 9% dražší než Francie a o 13% dražší než Nizozemsko či Německo. Červená paprika v Belgii vyšla v přepočtu stejně jako v Česku. Hroznové víno o korunu levněji, citrony pak o 8 korun levněji za kilogram. Největší rozdíl byl u rajčat. V Belgii vyšla na 27 korun, jednalo se však o cenu za kilogram. Pokud jde o další potraviny, tak v květnu meziročně narostla cena ovoce o 25,4%, u mouky o 13,9%, u zeleniny o 13,6%, cukr o 11,6%, lihoviny o skoro 9%, elektřina o 8%, tabák o 7,1%, zelenina o 4%, nájemné o 3,8%, pivo o 3,5%. Poděkovat můžeme Evropské unii, která zničila naše zemědělství. Naši zemědělci dostávají zhruba 4x menší dotace než zemědělci ve v uvozovkách starých zemích EU a nejsou schopni konkurovat a kvůli níž již nejsme potravinově soběstační. Prezident Agrární komory České republiky v květnovém rozhovoru pro Parlamentní listy uvedl, že v základních potravinách jsme soběstační nyní zhruba z 58%. Současná soběstačnost v jednotlivých komoditách je následující. Zelenina 25%, ovoce 30%, hovězí maso 100%, výrazně se u nás ale snižuje spotřeba hovězího masa, zatímco v roce 1990 jsme spotřebovali 23,5 kg na obyvatele za rok, v roce 2019 už to bylo jen 7,8 kg na obyvatele za rok. Vepřové maso 36 až 38%, drůbeží maso 54 až 59%, vajíčka 54 až 60%, mléko 90%, včetně výrobků a spotřeb do cukrárenských a pekárenských výrobků. V roce 1990 jsme byli soběstační ve všech základních komoditách, přičemž navíc docházelo ještě k vývozu u některých rostlinných a živočišných komodit. V roce 1990 jsme pěstovali brambory na ploše 109 000 hektarů. Poslední statisticky uzavřený rok 2017 říká, že je to už necelá čtvrtina, přesně 23 418 hektarů. V roce 1990 jsme vyprodukovali 1,5 milionu tun jatečných zvířat celkem, skot, prasata, drůbež, bráno v živé hmotnosti. A nyní je toto číslo na necelé polovině 719 tisíc tun v roce 2017. Například při současných stavech prasat, kdy jsme soběstační ve vepřovém mase ani ne ze 40%, nemůžeme
nemůžeme na návrat k soběstačnosti ani pomyslet. Současný stav chovaných prasat je 1,5 milionu, což je necelá třetina stavů před 30 lety. Jenom pro představu, tato země jich uživila i přes 5 milionů. V roce 1981 byly stavy prasat 5,1 milionů kusů. Řešením je podpora infrastruktury našeho venkova a našich českých zemědělců a ochrana klíčových komodit. Zemědělská politika musí být znovu pod kontrolou našeho státu a hnutí SPD bude podporovat potravinovou soběstačnost našeho státu v nejzákladnějších komoditách, abychom byli připraveni na výživu obyvatelstva České republiky pro případ války, pandemie, ekonomické či migrační krize. Stejně tak budeme podporovat obnovu našeho venkova, aby tam lidé zase chtěli žít. Stejně tak musíme budovat armádu, která bude schopná chránit naše území a naše hranice a nebude expedičním sborem pro zahraniční agrese USA. Tato pandemie odhalila, že globalismus s Evropskou unií naprosto selhal a že je nutné obnovit potravinově, hospodářsky a vůbec všestranně soběstačné národní státy. Hnutí SPD má nový web. Podívejte se a sledujte každý den nové informace. Tak myslím, že to nepotřebuje komentář, až na to, že samozřejmě pandemie nic neodhalila. Všechno jsme to věděli dávno, ale pandemie byla zvolena jako prostředek, jako taková zástěrka k tomu, aby mohly proběhnout různé změny, různé procesy. Jsou to doslova desítky procesů, které se za pandemii koronaviru schovávají. No a jeden z nich je ten, že v rámci snižování spotřeby a dlužno podotknout, že i v zájmu planety je nutné, aby nastoupila rozumná ekologie, no a ta neznamená nic jiného, než pěstovat potraviny tam, kde jsou také konzumovány. Je přece nesmyslné, aby se vozily z jednoho konce světa na druhý. Takže teď konečně se o tom nahlas hovoří, i když u nás se o tom mluvilo, ale myslím celkově ve světě. A přesně tady pojmenoval pan Fiala to, o čem hovořil Valérie Pjakin hned na začátku, že bude docházet sice k omezené, ale přece jenom určité suverenizaci národních států v určitých oblastech, především v zemědělství a potom také v lehkém průmyslu. Tam, kde ty státy přišly o vysoké technologie, o těžký průmysl, tak to se zpátky vracet nebude, ale lehký průmysl s největší pravděpodobností ano, tak aby ty státy v uspokojení základních potřeb obyvatelstva, to znamená, aby lidé měli alespoň základní minimum, nikoli žádný luxus, to na to už můžeme zapomenout, tyto doby skončily, tak je potřeba tyto změny udělat, aby si jednotlivé státy byly schopni tuto základní soběstačnost zajistit. No a o Evropské unii jsem opět hovořila už odpoledne v Letem světem internetem, to je mrtvola, ale prozatím se ještě všichni musíme tvářit, že věříme tomu, že žije. Teď se podíváme do Francie. Ve Francii opět hoří katedrála. Tento blok napsal kardinál Dominik Duka včera. Ve Francii opět hoří katedrála. Musím přiznat, že další požár význačné katedrály ve Francii ve většinově katolické oblasti Nantes se mnou mohutně otřásl. Celý život věřím, že patříme do kulturní oblasti západní křesťanské civilizace, která se zrodila ve 13. století a která stojí na třech pilířích – katedrála, univerzita a špitál. Studium, věda, víra a charita.
Loňský požár Notre Dame v Paříži byl chápán širokou veřejností jako něco, co bychom mohli srovnat se zapálením Alexandrijské knihovny, a dlužno dodat, že jsem dodnes nenalezl uspokojivý závěr vyšetřování jeho příčin. Do dnešního dne neznáme příčinu požáru v Notre Dame. Ptejme se, jak k tomuto požáru mohlo dojít. Zároveň vyzývám tisk, aby o těchto událostech přinášel pravdivé a poctivé svědectví bez zámlk a apeluji na úřady, aby byly ke svým občanům upřímní. No tak úřady snad upřímné, ale spíš jejich tedy pracovníci nebo úředníci, aby byli upřímní. Dnes je jisté, že katedrála Notre Dame požár přežila a přečkala i následný útok těch, kteří by ze starobylé katedrály chtěli udělat obchodní centrum či něco jako Luna Park. Nyní tu máme nový požár katedrály, tentokrát bez pochyby úmyslně založený. Víme také, že v předchozích letech ve Francii proběhly útoky na množství význačných francouzských kostelů, včetně podlé vraždy samotného kněze Jacques Hamela v moment sloužení bohoslužby. Čísla útoků vůči křesťanským kostelům a židovským synagogám dosahují enormní výše. Jistě někdo může zprávu amerického think tanku Gatestone Institute umenčit jako výstup Far Night pravice. V takovém případě se ale ptám, co je na zveřejněných číslech nesprávného. Požár katedrály v Nantes považuji za druhý útok na naši civilizaci. Pokud se někdo domnívá, že jsem nepřítelem západní civilizace, tak ho mohu ujistit, že v takovém případě bych musel být členem organizací a ideologií, se kterými po celý život vedu zápas o svobodu a se kterými bojoval už můj otec i dědeček. Budeme-li k ničení symbolů naší civilizace mlčet, tak schoříme podobně jako Alexandrijská knihovna či Reichstag. Uvědomme si, že v takovém případě skončí všechny naše výdobytky, jako je demokracie, tak tady bych se trochu pousmála, spíš démonkracie, úcta k lidským právům i vzájemné toleranci v odlišnostech. Tak vážení a milí přátelé, to je z dnešního Plujeme proti všechno. Myslím, že zpráv už bylo opravdu přehršel, tak si odpočiňme, dáme si písničku a potom kulturní večer dnes, závěrečná část kmene Andromeda. Tak si to užijte. Hezký večer.